Krásné ranní a dopolední hodiny při hře na solový cymbál. Jako porota jsme velmi pečlivě a myslím si, že i poměrně velkém souladu, který se lišil jenom v nějakých malinkých niancích, ohodnotili vaše výkony a můžete dojít k tomu, k čemu se říká předání diplomu a rozdání cen. Pan ředitel Petr Petru dokonce zajistil i věcné dary, krásné hudební nosiče, které budete pravděpodobně všichni, co jste se dneska dopoledne zúčastnili soutěže, dostávat. Ty výkony byly pěkné, byly snaživé, někomu se dařilo více, někomu se dařilo méně. Říkám dopředu, že my jsme byli velmi benevolentní nebo vstřícní, hodně zejména v těch nižších kategoriích, a naopak v těch vyšších kategoriích jsme byli trošku přísnější, protože tam si myslíme, že je potřeba, aby jsme ty mladší podnítili tím, že jim dáme najevo, že to, co dělají, tak dělají dobře a že je to úžasná záliba hrát na cymbál a chceme tím i trošku povzbudit jejich paní učitelky a pány učitele, aby viděli, že ta práce je opravdu chvályhodná a je moc dobře, že to všichni děláte, vy ty malí, vy rodiče, kteří to podporujete, i vy páni učitele a u těch starších, jak jsem říkal, tak tam jsme byli trošku přísnější, ale k tomu se dostaneme. Obecně bych chtěl říct, že máme pocit, že by se mohlo více práce věnovat muzikalitě a muzikálnosti jednotlivých interpretů a zejména těch skladeb, které nám tady předváděli, protože ty výkony, teď neříkám, že se to týká všech, ale ty výkony po takové té hudební stránce, po té výrazové a lyrické, byly místy hodně ploché, takové nevýrazné a bylo by dobře, kdybyste v těch dětech vy, páni učitele, paní učitelky, nebo já to dám do jednotného čísla množného, abyste tenhle ten nejpřirozenější věm těch dětí podporovali co nejvíc. A druhá věc, ještě opravdu si hlídejte, a já jsem na to, čím jsem starší, tím větší pes na to, aby ty děti hrály uvolněně, aby se jim hrála dobře, aby ty ruce šly po tom cymbále, tak říkajíc, sami, a zase ne ve všech případech jsme toho byli svědky. Co se týká dětí, které přicházejí si sednout na cymbál, úplně takové drobnosti, když přijdete, pěkně se ukloníte, usmíjte se na nás, na publikum, protože hrajete pro radost vás i těch ostatních, které vás poslouchají. Mezi jednotlivými skladby, a to už je doporučení pro krajské kolo, kdo postoupíte, si dejte pozor, aby jsme poznali, kdy končí jedna skladba a kdy začíná skladba druhá. Tam ty pauzy v mnoha případech byly téměř neslyšitelné a neviditelné. Tak to jsou takové drobnosti a já věřím, že mě ještě nějaký pocit a podnět napadne během předávání těch diplomů a samozřejmě pokud kdokoliv z kantorů má zájem se nás kohokoliv, na cokoliv k jednotlivým žákům zeptat, tak určitě jsme si psali poznámky a určitě se rádi o náš pocit a říkám subjektivní samozřejmě, protože jsme jenom lidé a máme nějaká vlastní vnitřní kritéria, podle kterých hodnotíme a vycházíme, takže podle těch nejlepších jaksi našich jako schopností a možností vám řekneme, co by třeba případně mohlo být lepší a tak dále. Tak já jsem měl radost, ještě ty diplomy i ty první místa jsou přeřazeny tak, protože jsme samozřejmě jako bodovali a v tom jsme nebyli úplně vždy zajedno, ale byli jsme vždy zajedno, co se týká rozdělení prvních, druhých míst. Třetí místo nebylo žádné, čili vás můžu ubezpečit, že ty výkony byly vynikající a velmi dobré. Že v té posloupnosti, jak budu předávat ty diplomy, tak vždycky ten nejlepší první je až nakonec, abyste viděli aspoň takovou malinkou nianci, která by vás mohla nějakým způsobem i
ti, co byli předtím nakopnout a ti, co byli z těch nejlepších nejlepší, aby věděli, že ta jejich, že ten jejich výkon byl nějakým způsobem náležitě oceněný. Tak v nulté kategorii získává první cenu s postupem do krajského kola Tatiana Maradová ze základní umělecké školy z Vracova. Rád, že ten o té kategorii si děti i zaspívali, a i v těch dalších, protože si myslím, že k tomu cymbálu ta lidová písnička patří a je dobře, že v nich takhle pěstujete lásku k tomu, k čemu ten cymbál, co by doprovodný nástroj, je také určený a má své opodstatnění. První místo rovněž získává Jiří Veselský ze základní umělecké školy Veselý nad Moravou. A první místo získává Šárka Lungová. Tady musím říct, že jsem se s velkým zalíbením podíval na ty krásné náušničky, které mě fascinovaly během hry. Tak, v první kategorii získává první cenu Marie Hajná ze základní umělecké školy z Vracova. Já to zjednoduším, že všechno je to zatím s postupem, až to bude bez postupu, povím. Tak, gratuluju. Cenu získává rovněž Eliška Lungová ze základní umělecké školy z Vracova. A první cenu získává Vojtěch Šťastný ze základní umělecké školy z Kyjova. První cenu získává Matyáš Esterka ze základní školy z Dolní Bojany. Tady zrovna tohle byla jedna z kategorií, kde ty výkony byly hodně vyrovnané až stejné. A to, že by nemuseli být stejné v tom krajském kole, tak to záleží hlavně na tom muzikantském projevu, takže zkuste ještě těch 14 dnů, ty 3 dny věnovat tomu, aby opravdu ty děti hrály výrazně hudebně, aby bylo slyšet, že ví, co hrají. Tak, v další kategorii jsme měli jednu jedinou účastnici, a to byla Adélka Jagošová z Veselý nad Moravou a získala první cenu. Cenu, ale tentokrát bez postupu získává Jiří Moravanský ze základní umělecké školy z Dolních Bojanovic. Získává, a tady trošku, já občas si na něco vzpomínu, řeknu to, Šárka Divácká, a pojď Šárko, já tam něco dopovím. Přijdeš, dává.
Marky bych doplnil, že si to trošku získala s tím, že zhrála těžký repertoár poměrně, ale je na něm ještě hodně práce, aby si ho zpřesnila, aby opravdu do toho krajského kola, čili to je takový jako postup s takým malým vykřičníčkem, že jsme ti dali důvěru, že to za těch 14 dnů ještě vylepšíš. Jo? A první cenu, a tady zase řeknu svůj osobní postřeh, jenom jako získává zejména za to, že se odlišil za s tou muzikálností, možná v tom chlapském provedení až trošku taková přehnanost ta muzikantská, ale je tam a když se usměrní, tak to byl moc pěkný muzikantský výkon a to je Václav Holínka. Teď uvědomím to zranění, které on měl a nemohl paralyzovat pravou, ale levou. Tak... On nakonec paralyzoval pravou. Ale kulhá pěkně. Tak. Druhou cenu v páté kategorii získává ze základní umělecké školy Kyjov Eva Šikutová. Evička se nám vybarvila. A první cenu, a to taky říkám tentokrát, zase ještě u těch nižší kategorií jsme byli benevolentnější, trošku s odřenýma ušima s tím, že zapracuje na pedálu, na dynamice, trošku na rychlosti, zejména v té bouři a v těch dalších věcech a na výrazu a především se ještě to trošku lépe oblékne do krajské soutěže, protože to, jestli to říkám dobře, byla ta slečna v těch teniskách a v těch džínách, ale zase měla takovou jeden jako za nás pány plusový bod a to, že se neustále usmívala. Ne, vysmívala a těch rezerv taky tam ještě bylo hodně a to je Gabriela Koutná. Tady mám pocit, že Tom Kyjově se ty děvčata nějak proměňují takové ne úplně krásné pokusy. Teď přichází kategorie, kde jsme byli jakoby nejpřísnější. Nějak nám to vzhledem k těm předchozím kategoriím a k tomu, co jsme slyšeli od těch mladších kategorií, nějak nám to nesedělo a to v mnoha věcech někdy v náročnosti toho programu hodně v muzikálnosti, v muzikalitě, hodně v provedení, v technice, prostě ve všech těch disciplínách, které k tomu cymbálu patří a k tomu cymbálovému solovému projevu, čili to je jediná kategorie, kde nikdo nezískal první místo a nikdo nepostupuje, ale já bych byl rád, aby to nevyznělo pro vás, kteří jste teď skončili druzí, jakože je na tom něco špatně. Já bych to spíš byla proto, abyste si, protože už máte věk, kdy si spoustu věcí uvědomujete, abyste věděli, že je na čem zapracovat a že se dá i nad něčím zamyslet, jak by se to dalo do příště provést lépe. Čili druhou cenu získává Radek Daniel ze základní umělecké školy z Kyjova. Druhou cenu získává Barbora Mikíčková z základní umělecké školy Veselí.
když Matěj Prachař ze Základní umělecké školy z Velké nad Vrčkou. Tady u Matěje bych právě řekl, že to je prostě chlap, z kterého bude velký chlap a trošku víc toho gruntu i v tom Bradovi, který ho zahrál jinak krásně, spolehlivě, ale prostě dá do toho trošku víc té muziky. Jsem prostě mužský, tak se do toho občas musím, že tam furt nebo přijít víc. Já vůbec moc jako za volku. A to byl ten chloupek, který tebe dělil od toho prvního místa právě v tom, aby ses, takže já myslím, že to sobě máš, takže kluk z Horňácka, to se někde musí projevit. Tak, v kategorii sedmé získává první cenu Michal Procházka. Na Míšovi já osobně jsem z body šetřil nejvíc, protože vím, že v jeho silách je daleko ještě víc. Ale jinak máš první, jako první cenu samozřejmě, jo? Ale to je trošku ten stejný případ, o kterém jsem mluvil předtím. Tak, v osmé kategorii získává první cenu Zdislava Presová. Tady měli jediné soutěžící v komorní hře, ale byli to soutěžící, kteří hráli moc pěkně a já jsem na závěr, nevím, jestli ten scénář dopisovala paní autorka nebo paní učitelka s tím plesknutím té mouchy. Ty? Autorka. Já jsem taky chtěl na závěr Andreje Jarolína samotného, chtěl pásnout tu mouchu, čili to provedení bylo velmi pěkné a budeme se na vás těšit na váš výkon i v kraji. Takže první cenu získává Šárka Divácká a Marie Hajná. Tady máme ještě dva diplomy, které se týkají cen, které jsme my, co by porodci udělili o své vlastní vůli na základě našeho pocitu a naší chuti ještě nějaký výkon nějakým způsobem potrhnout a zvýraznit. A tak dostává cenu poroty za interpretaci skladby Jaromíra Dadáka Za našimi humny Michal Procházka. Absolutní vítěz, když jsme sečetli všechny body a možná budete překvapeni, že to je ta, která vlastně úplně začínala s dnešním programem, a když se říkali, ta letka je teda nasazená hodně vysoko, protože ten výkon byl krásný a já jsem si hned říkal, tuhle tu holčičku bych si hned vzal na konzervatoř, protože ta je postavená tak, jak já si to přesně potřebuji. Tak jak já si to představu. Tak, Šárka Lungová, Základní umělecká škola Hradce. Abych jménem svým poděkoval všem mým kolegům za to, že se tak zodpovědně zhostili svého, jestli někdo z vás má ještě nějaký postřeh, který já jsem neřekl, o čem jsme se bavili.
tak je to na vás, Andrej. Akurát ty jedno dievčatko si stále ruky utieralo. Možno stačí zmeniť paličky, že by neboli nalakované. Možno by jej to pomohlo. Ja mám podobný problém a mne to je celkom také dobré. Že nenalakované, respektíve iba námorené, že by vyzerali krajšie. Ale inak ja nemám čo povedať, bolo to krásne od vás od všetkých. Já bych si dovolil jenom dvě věci. Já vždycky říkám svým žákům, že i to pozitivní, i to negativní, ve všem jdeme 50 na 50, jak říkáme my mezi říči 50-50. Takže prosím vás, vám to se dařilo, všem se vám dařilo a to, co se vám podařilo, tak poděkujte těm pánům učitelům a to, co se vám úplně nepodařilo, tak je příště poslechněte. A jenom jedna věc ještě mě trošku, já vím, že to je stres trošku, že je to takové nepříjemné před někým rád, ale nepřipouštějte si to. Vězte, že všichni, co vás poslouchají i tady za těma lavicema, i tam dál, jsme muzikanti, jsme tím prošli. A trošku mě dneska chyběla taková ta radostnost, ono by se řeklo, je to soutěž, je to stres, ne. Chce to trošku se na tu muziku, aby tam byla nějaké emoce, tak si to trošku užijte příště, nebo určitě si to příště v tom kraji nebo někde jindaj užijte. Jinak děkuji za krásný dopolední zážitek. Já pochválím Dušana Kovaříka jako za to, že on jediný se z nás na to nedíval z takového toho profesního hlediska a já tyhle postřehy mám moc rád, protože on se na to díval v takovém tom globále a spíš ho oslovovala právě taková ta jako přirozená muzikalita, ne ty detaily, kterých si všímáme my, co na ty cymbály hrajeme a nevšímá si těch drobností, které vidíme my a víc se to vidí jako celek a proto je vždycky určitě, že to lidi s tím cymbálem nemá až tak společného, ale má v sobě muziku jako takovou. Čili ještě jednou děkujeme i panu řediteli, celému tomu prostředí vám všem za krásné dopoledne a budeme se všichni těšit s vámi, jak v kraji, tak kdekoliv jinde, kde se hraje na cymbál a kde něco pěkného spojuje dohromady lidí, kteří v sobě mají právě přes ten nástroj a přes to blízko. Děkujeme.